Commissioni, offside.
Czas 6.09. Pierwszy raz w tym finale na AK jest Czarny Kostiak. Teraz Cisek 5, Łukasz Kręci. Asystencja Raci. Z Cisek 14, Patryk Wysał. A z Cisek Marysa Adnieta, Jakub Szlachasz. Stawutka i była jedna. Thank you.
SMS, že tak právě teď jsme odeslali třeba nejrychlejším z vás na SMS for s tím, že právě vy získáváte volný vstup na další domácí utkání. No a před námi je další přesilová hra, tak pojďme za fani, jdeme všichni.
Wiśniewski grają w pole po słuchaczu. Thank you.
nám byla přerušena po posunutí takové konstrukce. Dámy a pánové, vy, co se zúčastníte naší druhé divácké soutěže a zakoupili jste si zpravodaj, tak nezapomeňte, že o první přestávce budeme losovat tři čísla zpravodajů a tři majitele těchto zpravodajů získají poukaz na tady živý vánoční stromeček od zahradnictví školky Studený Tušimice.
jenom pokojeme vylosovaná čísla z zpravodajů 8, 28 a 36. 8, 28 a 36. V rozhlasové kabině si tedy můžete vyzvednout poukazy na vánoční stromeček a sponzorem soutěže bylo zahradnictví školky Studený Tušimice. Thank you.
Čáli Prostějov, číslo 29, Michal Dragon, na 2 minuty zaseká. Thank you.
Brestovecká Kadáně, střelohráč s číslem 7. Nikolas! Nikolas! Niky! Stav utkání SK Kadáně, LHK Jestřávy Prostějov. Ještě připomenout, abyste se připravili na datum 12.12. roku 2015
protože v čase 16:40 minut startuje nová éra fanoušků SK Kadaň před utkáním VSM ligy. V Třebíči proběhne slavnostní rituál, čeká nás spousta novinek, bude i stánek s novými věcmi určené k fandění a pozor za nákupní ceny, takže na zimním stadionu bude také 12.12. vidění maskot Maxi Pesvík. Více se tedy dozvíte 12.12. určitě dohažte. Dámy a pánové, příští týden nás čeká Slavie a České Budějovice, takže dneska to musí být za tři body, tak pojďte za fandíčky, SK Kadaň, pojďme, SK, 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 pojďme.
Litoměřice Ústí nad Labem 1-1, Šumperk Havířov 3-0, Jihlava Přerov 2-0 a Most Kladno 0-1. Thank you.
je se poslední minuta druhé třetiny. Thank you.
Thank you.
zakázané uvolnění. Čas 48:56. Druhou branku týmu na Mláďata je Střeba Brzdov. Střílí hráč s číslem 97 Matouš Vejkrbec. A se čtyřmi zadáči s číslem 24 Jiří Cetkovský a s číslem 29 Viktor Tadlo. Stav utkání 1-2. Thank you.
čas 50-21. Vyloučen hráč týmu na HKS Čáry Prostějov s číslem 83 Michal Špaček na 2 minuty za hrubost. Zakázané uvolnění.
74-29. Vyloučil hráč Límu a HKSC Nepřestěho v čísle 37 na Rektelina na 2 minuty za zdržování hry. Autora druhé branky, už druhou branku v dnešním utkání střelil hráč číslem 7. Nikolas. Stav utkání je skákaná, je HK, je Střelby Prostějov. Pojďte to zase rozdyskat, a ještě Nikolas.
čas 59.32. Vyloučen hráč Tichon s nákladem z čísla 9, Kamil Karlsen na 2 minuty za nedovolené bránění. Tým hostí si vyžádal odtechový čas.
Thank you.
65-0, střelec vítězný gól, tým dneska Karajan.